František Bardon, Zlatá kniha moudrosti. První úplné vydání, únor 2021. Úvodní kapitoly z německého originálu Das goldene Buch der Weisheit s přihlédnutím k anonymnímu strojopisnému překladu nově přeložil a vlastní text Zlaté knihy moudrosti z českých strojopisů připravil Lukáš Loužecký. Předmluva. Nalézání ztracené moudrosti. Předmluvu ke Zlaté knize moudrosti píšu s přesvědčením, že bude nesnadné vysvětlit čtenářům její skutečný smysl i historii. Cítím se však povinen se o to pokusit, neboť jedině tak budu moci odhalit a odstranit celou řadu omylů, které s ní byly a jsou spojovány. A přitom na počátku bylo vše prosté. František Bardon rozvrhl své poslední dílo nazvané Zlatá kniha moudrosti na úvodní teoretickou část a výkladovou část praktickou. Z úvodní teoretické části se dosud podařilo najít pouze obsah o 10 kapitolách a text 3 úvodních kapitol. Po tomto teoretickém zasvěcování však mělo stejně jako v bráně k opravdovému zasvěcení následovat také zasvěcování praktické. Jeho obsah měl upřesňovat smysl celé iniciační soustavy, neboť se ukázalo, že někteří žáci chápou smysl 3 dříve vydaných iniciačních knih nesprávně a proto se při cvičení potýkají se zbytečnými problémy. František Bardon si tuto nepříjemnou situaci řady zahraničních žáků, s nimiž nemohl být kvůli dobové cenzuře 50. let v přímém kontaktu, jasně uvědomoval. Napsal o ní i svému švýcarskému kolegovi Hermanu Josefu Metzgerovi. Samozřejmě vím, že k tomu či onomu problému budou nutné ještě různé komentáře, o čemž jsem se poučil již z dřívějších otázek mých žáků a přátel. Proto později vydám ještě knihu nazvanou Kniha moudrosti, která formou otázek a odpovědí osvětlí mnoho nejasného. A bude to opět zasvěcovací kniha prvního řádu. Dopis ze 14. dubna 1955. Protože František Bardon byl zaneprázdněn přípravou knih Brána k opravdovému zasvěcení, Praxe magické evokace a Klíč k opravdové kabale do tisku, vznikala praktická část Zlaté knihy moudrosti za pomoci jeho žáků, co by postupně zapisované odpovědi jejich učitele na jednotlivé otázky. František Bardon totiž chtěl, aby kniha řešila skutečné problémy z praxe. Když materiál postupně narůstal, pověřil František Bardon redakci dosavadní sbírky odpovědí svou pražskou žačku Irenu Novákovou. Její redakce, nazvaná Otázky z hermetiky, je datována 1953 až 57. Text této první redakce neměl být určen k vydání. Měl sloužit pouze Františku Bardonovi jako základní podklad ke konečné verzi knihy. Paní Nováková všechny poznámky na stroji skutečně opsala a jeden z opisů odevzdala svému učiteli. Ten pak v letech 1956 až 57 celý text spisu výrazně přepracoval do podoby druhé autorizované redakce. Ta se však k většině Bardonových žáků nedostala, protože jí stále chyběla úvodní teoretická část, která teprve měla být napsána. S konečnou verzí praktického zasvěcování se tak seznámili jen dva opavští žáci, jejíž úkolem bylo opsat pro svého učitele definitivní text na čisto. A protože strojopis neměl název, začali mu podle jeho formy říkat Otázky a odpovědi. Než byly dokončeny zbývající práce na úvodní teoretické části Zlaté knihy moudrosti, zatkla Františka Bardona veřejná bezpečnost, která rozpracované dílo 26. března 1958 zabavila. Tak byla ztracena většina úvodní teoretické části i čistopis části praktické, který se však naštěstí zachoval v průklepech u dvou zmíněných opavských žáků. Pro veřejnost se tím však nad Zlatou knihou moudrosti obrazně řečeno zavřela voda. To, že je kniha ztracena, si myslela také většina Bardonových žáků. Paní Irena Nováková, které František Bardon autorizovanou redakci knihy před svým zatčením nestihl předat, už zřejmě nikdy se nedozvěděla, že tento text je součástí Zlaté knihy moudrosti. Navíc se domnívala, že znění k
které přepsala, bylo uznáno za definitivní. Proto ho také v dobré víře předala německému zájemci o dílo Františka Bardona. Byl jím Johnny Schwarz, používající pseudonym Seyla Orienta, který v Německu zajistil jeho překlad do němčiny a rovněž jeho knižní vydání. A tak shodou zvláštních okolností vyšla kniha bez názvu, bez správného zařazení a hlavně bez zásadních oprav svého autora. A protože vydaná kniha musela mít nějaký název, spatřila světlo světa pod umělým názvem Fragen an Meister Arion. Tím však její komplikovaný osud neskončil. Poté, co v Československu roku 1989 došlo k sametové revoluci, všechny známé knihy Františka Bardona postupně vyšly také v českých zněních, z větší části v překladech. Tak se roku 2008 dostal na český knižní trh i text nazvaný Otázky na mistra Ariona Františka Bardona, který je zpětným překladem německého překladu do češtiny. Původní český text redakce Ireny Novákové nebyl nikdy vydán, přestože se zachoval dodnes. A to všechno završovala informace, že Zlatá kniha moudrosti se kromě několika stránek teoretické části ztratila. Kdybych chtěl věřit na osud, připsal bych zvrat v dalším pátrání po Zlaté knize moudrosti vlivu Jupitera, který je v mém nativním horoskopu velmi dobře postaven, neboť František Bardon se svými žáky řadil k Jupiteru právě onu moudrost. Jsem tedy přitahován moudrostí. První podezření, že se Zlatá kniha moudrosti nestratila, jsem získal v listopadu 2017 při redakci magického deníku Bardonova žáka Josefa Drábka, který popisuje k 7. lednu 1961 tento sen. Citace z magického deníku Bardonova žáka Josefa Drábka. Sen. Jel jsem do Prahy s knihou moudrosti k Arionovi a ještě týžden jsem se vrátil s knihou bez vnitřního obsahu, ale na jejím konci byla napsána báseň obsahující zvláštní verš, který mi spolu s bytostí Ariona ukazoval na vycházející slunce, v jehož září jsem se ocitl. Výklad. Odjel jsem do Prahy s univerzálními poklady, které jsem tam zanechal, promarnil, ale vrátil jsem se ještě včas, týžden, tedy v tomto vtělení, do svého neporušeného základu, kde znovu navazuji na svou práci v univerzálním světle, v poznání. Konec citace. Všiml jsem si totiž, že ve výkladu snu není ani zmínka o tom, že by kniha moudrosti byla pro autora nereálným či nedostupným předmětem. Došlo mi, že ji měl k dispozici i po autorově smrti. Začal jsem se tedy probírat dostupnými materiály školy Františka Bardona v naději, že snad existuje text, který do Zlaté knihy moudrosti patří, ale který je špatně nadepsán, zařazen. A dříve, než jsem mohl prostudovat veškerý materiál, dostal jsem od přátel dříve neznámý německy psaný dopis Františka Bardona H.J. Metzgerovi, který mi přímo pojmenoval, o který text jde. Otázky a odpovědi. Text, který jsem získal před několika lety bez názvu a který jsem mezi tím připravil k vydání. Text, po jehož titulním listu jsem se marně scháněl. Dějiny tedy mají smysl pro humor. Budeme proto mi mít smysl pro moudrost? Doufám, že ano. V Neuměřicích o Filipo Jakubské noci 30.4.2018 Lukáš Loužecký. Zlatá kniha moudrosti, část první, zasvěcování prvé, teoretické, fragmenty, 1957 až 1958, Praha, Opava. Úvod. Čtvrtý list v knize moudrosti je vlastně čtvrtou tarotovou kartou. Tato karta je symbolicky znázorněna podobou mudrce, jindy také císaře. Pro mágy, sférické mágy a kabalisty bude její popis skutečně významnou pomocí, nebo tím umožní hlouběji proniknout do tajemství moudrosti a snadno vyřešit i ty nejtěžší problémy. Poznámka redaktora. Ezoterní pojem moudrost je mnohem obsažnější než běžné filozofické pojmy, neboť zároveň popisuje skutečnost na více úrovních.
Moudrostí rozumíme předně jednu ze sedmi božských cností, která je z hermetického stanoviska projevem Jupitera, ale zároveň také schopnost hlubokého vhledu, jinak řečeno ostrovtip, sagax, sagacitas, jak o něm píše moudrý zasvěcenec Paracelsus. Moudrost konečně znamená také personifikovanou božskou moudrost, panu Sofii, jak o ní hovoří Starý zákon a později křesťanští teozofové v čele s Jakobem Böhmem a Louis-Claudem de Saint-Martin. Podrobněji se o ní můžeme poučit ve slavných tajných figurách Rosekruciánů nebo v textech o sedmi znacích života a stvoření neviditelné přírody. A návod k dosažení spojení s panou Sofií podle biblické knihy moudrosti. Konec poznámky. A budou je moci řešit nejen ze stanoviska vědy, ale, co je mnohem důležitější, také ze stanoviska metafyzického poznání, tedy ze stanoviska samotné moudrosti. Zasvěcenec totiž musí umět kdykoliv odpovědět všechny otázky, které mu mohou být položeny. Pokud se jeho cesta odvíjela správně, musí být schopen okamžitě řešit každý problém, který se mu s ohledem na univerzální zákony postaví do cesty. Ale i teoretik bude moci z této knihy získat mnohé obohacení svých teoretických znalostí, neboť si bude moci sám odpovědět na mnohé otázky, které mu při studiu náhle vyvstanou v souvislosti s univerzálními zákony. Je logicky nemožné pojmout a objasnit v jediné knize veškerou moudrost, buď jak buď její část je v tomto díle soustředěna. Učební látka, obsažená v předchozích třech knihách, je tu především nově objasněna z mnoha hledisek. Proto ji každý praktik, který se ponoří do studia obsahu této knihy, pochopí ještě důvěrněji, neboť dojde k rozšíření jeho vědomí a k obohacení jeho vědění podle univerzálních zákonů, jejich působení a účinků. Čím více se bude praktik ztotožňovat s bohatou učební látkou, která je mu nyní předkládána, tím mocněji bude uchvácen velikostí a mocí těchto zákonů. Nakonec bude pokorně vzhlížet k božské prozřetelnosti, naplněn vůči ní bezmeznou úctou. Čtvrtá tarotová karta, tedy kniha moudrosti, sloužila jako základní učební látka ve všech prorockých a tajných kněžských školách všech dob. Připravovala tu zasvěcence na jejich vysoký úřad instruktora, iniciátora a učitele, gurua. Tato kniha tedy byla zasvěcovacím dílem odhalujícím nejhlubší mystéria. Pro žáky, neofity, byla kniha moudrosti zároveň knihou zkoušky na jejich duchovní cestě. A proto můžeme toto čtvrté vědecké dílo považovat za skutečný základ ezoterního hermetismu. Veliká mystéria, symbolicky znázorněná čtvrtou tarotovou kartou, směla být dosud předávána pouze řečí symbolů, která je intelektuálními většinou nesrozumitelná. Proto čtenář jistě uvítá, že se svolením božské prozřetelnosti se pokusím také čtvrtou knihu převést do řeči intelektuálu, aby byla srozumitelná nejen zasvěcencům, ale také nezasvěceným filozofům a teoretikům. Ten, kdo plně ovládl tuto knihu moudrosti, poznal samotné základy hermetické filozofie. Ze stanoviska univerzálních zákonů bude nadále pokládán za hermetického filozofa, jenž se jako filozof i jako praktik přidruží k hermetickým bratrstvům či řádům, které vyučují skutečné hermetické vědě. Bude-li tato má čtvrtá vědecká práce přijata se stejným nadšením jako tři má předchozí díla, pak své poslání naplní i popis čtvrté tarotové karty, jež tuto knihu moudrosti symbolicky znázorňuje. Ať je tedy tato kniha nevyčerpatelným pramenem vědění a moudrosti pro všechny čtenáře a zájemce o duchovní vědu. A ať jsou všichni tito lidé na jejich cestě k dokonalosti provázeni nejvyšším požehnáním božské prozřetelnosti. František Bardon. Kapitola 1. Hermetické náboženství. Jsou dva základní druhy náboženství. První je relativní, druhé absolutní či univerzální.
Mezi relativní náboženství patří všechna náboženství, která vznikla od počátku lidstva až do dnešních dnů a která prošla svými počátečními stadii, svým rozkvětem a během času dospěla až ke svému konci. Každé relativní náboženství má i svého vlastního zakladatele. Nebudu zde uvádět všechny relativní náboženské soustavy. Ten, kdo se třeba jen okrajově zabývá filozofií náboženství, je už dostatečně obeznámen s mnoha náboženskými soustavami relativního druhu. Všechny podléhají jednomu a témuž zákonu pomíjivosti bez ohledu na to, jestli se doba jejich trvání počítá na staletí či tisíciletí. Doba trvání každého náboženství je určena čistotou jeho zakladatelů či učitelů. Čím více univerzálních zákonů náboženství obsahovalo, čím více reprezentovalo a hlásalo univerzální pravdy, tím delší bylo jeho trvání. Naproti tomu byla doba jeho trvání tím kratší, čím jednostrannější, fanatičtější, diktátorštější a autoritativnější byly jeho základní poučky. Každá náboženská soustava však měla svůj dobrý účel a své určité poslání. Vždy to byl jistý dílčí aspekt, kousek univerzální pravdy a zákonitosti, třeba že někdy skrytý v symbolické formě nebo v abstraktní ideji. Poznámka redaktora. Slovem zákonitost myslí autor příčinnost jako jednu ze tří příčin individuace, čas, prostor, příčinnost. Sanskrtský výraz pro tuto příčinnost zní karma. Konec poznámky. Skutečný zasvěcenec vidí v každém relativním náboženství, lhostejno ve kterém období bylo provozováno, zlomky samotné základní ideje, neboť vše vychází z univerzálního náboženství a vše poukazuje na univerzální zákonitost. Proto si zasvěcenec cení stejnou měrou každého náboženství, bez ohledu na to, jestli kdy existovalo, jestli existuje ještě dnes, nebo jestli bude možná existovat teprve v budoucnosti. Je si totiž vědom toho, že každý náboženský systém má takové příznivce, jejichž zralosti vyhovuje. Dokonce i materialismus je z hermetického stanoviska určitým náboženským systémem, jehož zástupci, přestože nevěří na Boha a na nic nadpřirozeného, se pevně drží toho, o čem se mohou přesvědčit. Pro ně je tedy směrodatná hmota. Vzhledem k tomu, že zasvěcenec ví, že hmota je symbolickým stělesněním božského zjevu, jenž se odráží v přírodních zákonech, neodsuzuje ani takového člověka, který věří pouze na hmotu. Čím více člověk vyzrál v běhu svých inkarnací a všeobecné evoluce, tím více se přibližuje k univerzálním zákonům a tím hlouběji do nich vniká. Potom ho již nemůže uspokojit žádné relativní náboženství. Takový člověk je již zralý a způsobilý pro univerzální náboženství, neboť se přímo obrátil k univerzální zákonitosti v mikrokosmu a v makrokosmu. Každé náboženství, které plně nezastupuje univerzální zákony, je tedy relativní a pomíjivé. Univerzální zákony jsou však od počátku až do konce světa neměnné. Pokud zralý hermetik chce a pokud to s ohledem na jednání s ostatními lidmi považuje za vhodné, může oficiálně patřit k nějakému náboženství, aby na sebe neobracel nežádoucí pozornost nezralých lidí. Vnitru svého ducha a celé své podstaty však bude vyznávat univerzální náboženství, čímž je míněna univerzální zákonitost. Zasvěcenec nevěří na nic, o čem se nemůže sám přesvědčit. Nevěří ani na žádné personifikované božstvo, ani na žádný idol. Za to uctívá zákonitost a harmonii ve všech existujících formách. Těchto několik slov bude doufám stačit k tomu, abych poukázal na rozdíl mezi relativním a absolutním náboženstvím. Kapitola 2. Magie, mystika. V tajných kněžských školách všech dob bylo magii a mystice vyučováno vždy současně a stejnou měrou, neboť oba tyto základní pojmy byly pro hermetickou vědu zvláště důležité a také nadále budou. Do magie byly řazeny zvláště ty vědní obory, které se během času rozvíjely na hmotné úrovni a které k ní tedy svou povahou patří.
tak byly všechny technické znalosti bez rozdílu v jedního oboru podle uvážení kněžské kasty tradovány z učitele na žáka. Všechna umění hmotné povahy, včetně aritmetiky, matematiky, chemie, astronomie, fyziky a tak dále, tedy spadala do oblasti magie. Naproti tomu všechno, co nebylo hmotné, jako náboženství, světový názor, pojetí Boha, morálka, cnosti, schopnosti a vlastnosti všeho druhu, bylo řazeno do oblasti mystiky. Magie nemůže být z hermetického stanoviska oddělována od mystiky, protože tam, kde neexistuje zákonitý, hmotný a látkový základ, tam nemohou existovat ani schopnosti, cnosti a morální názory. Hmotná věda se však při pokroku během evoluce lidstva zvolna izolovala. Byla vlastně nucena se osamostatnit, protože ji od jemnějších úrovní oddělila vyšší zákonitost síly, látky a hmoty, zákonitost, která není vnímatelná hrubohmotnými smysly a k jejímuž pochopení musíme mít určitou zralost a náležitou schopnost. Tak vznikly za prvé fyzické vědy, jichž můžeme dosáhnout rozumově pomocí cvičení intelektu, a za druhé metafyzické vědy, které se zabývaly jemnějšími silami a látkami, jichž nemůžeme dosáhnout pouhým rozumem. A tato okolnost přispěla k tomu, že metafyzické vědy stále více ustupovaly do pozadí, až se nakonec staly výhradním majetkem skutečných zasvěcenců. Ale hermetik, který je schopen vniknout do metafyzické zákonitosti, musí vzhledem k univerzálním zákonům poznat logický vztah všech existujících oblastí vědy. Abych se však vyhnul nejasnostem, nebudu ve svých dalších výkladech používat výraz metafyzika, ale podle zvyku starších hermetiků zůstanu pro snazší pochopení u sažitého pojmu magie. Magie není z hermetického stanoviska nic jiného než vyšší metafyzika. Zabývá se silami, látkami a hmotami jemnějšího druhu, ale analogicky souvisí s dnešní vědou, včetně různých vědních oborů. Pokud zasvěcenec mluví o magii, pak mluví o silách, jemných látkách a hmotách. Dále mluví o jejich zákonitosti, o jejich působeních a účincích. Uvažuje o nich v rámci mikrokosmu a makrokosmu, tedy v lidech, v přírodě a v celém vesmíru, a to ve třech souhrnných stavech těla fyzického, astrálního a mentálního. Poznámka redaktora. Souhrnými stavy či agregátními stavy zde autor zjevně myslí nejen klasickou trojici fyzického, astrálního a mentálního těla, ale i její analogii v magickém, potažmo fyzikálním světě, tedy tři skupenství i hmoty – pevné, kapalné a plynné. Tato tři skupenství jsou z hlediska hermetické filozofie trojitým projevem jediné stvořitelské ideje. Těchto ideí rozeznáváme 9. Vis i onské devatero bohů starověkého Egypta, jimiž byl stvořen fyzický svět. Konec poznámky. Skutečná magie je tedy vyšší znalost jemnějších sil, které jsou vědě dosud neznámé, neboť dosavadní metody vědeckého zkoumání nestačí k jejich rozpoznání, pochopení a zužitkování. Magická zákonitost je však analogická všem oficiálním vědám naší země. Logické úvahy a úsudky o magické vědě, o jejím působení a jejich účincích umožňují skutečnému hermetikovi, aby jemnohmotné síly nejen poznal, ale aby zákonitost těchto sil přivedl v soulad se všemi oficiálními vědami naší planety. S pomocí různých magických klíčů budou vědci schopni uplatnit své znalosti ve všech vědních oborech, dále je prohloubit a rozšířit. Znalost skutečné magie dává lidské vynalézavosti velké možnosti, které bude moci rozvinout hrubohmotné úrovni a po technické stránce. Každopádně tu hraje velkou roli zralost každého člověka, a to zvláště v rozsahu, v jakém je schopen přenést univerzální zákony sil do hrubohmotné úrovně. V dalším obsahu této knihy budu mluvit o jednotlivých analogiích a o jemnohmotném působení sil, které se prosazují různými projevy ve všech třech říších. Řečeno jinými slovy, popíšu tu praktické použití magických zákonů.
Potom už bude záležet na každém jednotlivci, aby tyto vědomosti a tuto moudrost použil odpovídajícím způsobem pro své účely. Z řečeného je zřejmé, že magie je čistá metafyzika, kterou můžeme zkoumat stejným způsobem jako každý jiný vědní obor hrubohmotného druhu a která může být cestou logických meditací uvedena v soulad s hrubohmotnou vědou. Metafyzika je tedy rozšířením normální fyzické vědy. Mystika naopak pracuje se všemi jemnohmotnými vlastnostmi a silami, s jejich cnostmi a účinky. Bez hmotného, čili látkového základu však neexistuje žádná cnost, žádná schopnost a žádné vlastnosti. Každé hmotné jsou cno bez ohledu na to, jestli patří k nerostné, rostlinné, zvířecí nebo lidské říši, bez ohledu na to, v jakém se nachází skupenství, je-li organické či anorganické, pevné, tekuté nebo plynné, má vlastní hmotnou formu svého jsoucna. Není magie bez mystiky. To znamená, že není látky bez vlivů, účinků a projevů, neboť oba tyto základní pojmy jsou si navzájem závislé. Magie se nedá oddělit od mystiky a s oběma se tedy musíme zabývat současně a stejnoměrně. Hermetik musí při svém studiu vždy postupovat magicko-mysticky, což znamená, že musí zohledňovat kvalitu a kvantitu. Musí také umět rozlišit, kdy se jedná o kvantitu, palivo a látku, a kdy se jedná o kvalitu, tedy o vlastnosti, účinky, vlivy a podobně. Tyto dva různé pojmy nesmí nikdy zaměnit, nechce-li působit chaoticky. Dobře si zapamatujte. Magie je kvantita a mystika je kvalita. Pokud budu v dalších kapitolách hovořit o kvantitě, bude se vždy jednat o magii. Budu-li hovořit o vlivech, vlastnostech, cnostech a podobně, pak se bude jednat o mystiku. Takový je univerzální zákon od počátku světa a takový zůstane až do jeho konce. Kapitola 3. Tajemství hermetické anatomie. V této kapitole obrátím čtenářovu pozornost od všeobecných problémů magie a mystiky k problémům speciálním, a to k okultní anatomii člověka, abychom ji podrobně posoudili po magicko-mystické stránce, která je pro zasvěcence nejdůležitější. Také o magii a mystice ve vztahu k přírodě, tedy k říši nerostné, rostlinné a zvířecí, by bylo možné napsat mnoho velmi rozsáhlých knih. Čtvrtá tarotová karta symbolizuje tuto moudrost vztaženou k člověku. Proto je důležité naučit se přesně znát lidi, tedy i sebe sama, z magicko-mystického hlediska, a to ve všech působeních a účincích, jakož i ve všech funkcích lidské činnosti. Poznej sebe sama je důležitý hermetický výrok, který nás zavazuje hlouběji, magicky a mysticky proniknout do nejhlubších vztahů člověka. Všechny ostatní jednotlivosti už vyplynou sami od sebe ze znalosti všeobecných funkcí a principů, které budu popisovat dále. Poznámka redaktora. Aby čtenář pochopil smysl třetí kapitoly Zlaté knihy moudrosti, měl by nejprve pozorně prostudovat Papusovu knihu Základy tajné vědy. Autor v ní srozumitelně vysvětluje, jak několik málo principů vytváří univerzální zákony a ty opět utvářejí fakta a jevy fyzického světa. Vis Papus, Základy tajné vědy, Vodnář, Praha 2018. Tato ideová shoda obou autorů není náhodná. František Bardon se svými žáky tuto Papusovu knihu používal a přeložil z ní některé praktické pasáže, například Ezoterismus Otčenáše. Konec poznámky. Mentální, čili duchovní tělo. Ve své první knize Brána k opravdovému zasvěcení jsem mohl mentální tělo popsat jen v hrubých obrysech, jak to umožňuje první tarotová karta. V tomto díle obohatím praktikovo vědění tím, že se budu blíže zabývat funkcemi mentálního, čili duchovního těla, a to jak z magického, tak i z mystického hlediska. Mentální tělo se skládá z nejjemnější látky zvané mentální látka či mentální prána. Díky živlu země je prostřednictvím své soudržnosti, koheze, spojeno s hrubohmotným tělem. Mentální tělo je nesmrtelné a není vázáno časem ani prostorem.
Jeho základní vlastnost je přizpůsobit se každému tvaru a přijmout jakýkoliv tvar. Mentální látka, častěji nazývaná pralátkou, má dvě základní síly, a to elektrické a magnetické fluidum, které jsou rovněž přizpůsobeny stupni hustoty mentálního těla. Vzájemné působení elektrického a magnetického fluida v mentálním těle se říká život věčný. Přímo v mentálním těle se nachází takzvané vědomé jáství, sebevědomí, které je spojením vůle, intelektu rozumu a citu vnímání. Toto vědomé jáství by nepovstalo bez žádné z oněch tří základních složek, neboť právě tato trojice tvoří v mentálním těle lidské vědomí, čili lidského ducha. Pokud je některá z těchto tří složek vyřazena, pak vědomí přestává fungovat. Rozvoj těchto tří základních složek závisí na všeobecném vývoji a zralosti člověka. Z hermetického stanoviska zde musíme vzít v úvahu kvantitu a kvalitu. Kvantita vůle spočívá v síle vůle a její kvalita spočívá ve chtění. Stejný zákon platí také pro intelekt rozum, u něhož se také jedná o sílu intelektuální, co by kvantitu, a o jeho kvalitativní formu. Kvantitativní forma intelektu závisí na vytrvalosti při používání všech intelektuálních schopností. Kvalitativní forma určuje vývoj a stupeň zralosti ducha. Třetí princip je citový život a i ten podléhá stejným zákonům, neboť jeho kvantitativní stránku vyjadřuje vnímání a jeho kvalitativní stránku pociťování. Rozhodující je síla citů, stejně jako síla věmů, které závisejí na aktuálním vývoji lidstva. Elektrické a magnetické fluidum. Elektrické a magnetické fluidum musí v mentálním těle kromě uvedených základních funkcí vykonávat ještě další funkce. A protože vše, co žije, musí být udržováno přijímáním odpovídající potravy, musí to platit i pro mentální tělo. Hermetikové se tedy zřejmě budou ptát, čím se mentální tělo živí. Jak jsem již dříve poznamenal, elektromagnetické fluidum je v mentálním těle udržováno stále v pohybu, což vede k určité spotřebě obou fluid. Tato spotřeba se vyrovnává smyslovými věmy buď z mentální, astrální nebo hrubohmotné úrovně. Pokud jsou však smysly přetěžovány, pak nastává nepřirozené oslabení nebo úbytek mentální síly bez ohledu na to, která oblast těla tím byla postižena. Budiž tedy ještě jednou řečeno, že normální použití smyslů sice způsobuje určitou ztrátu elektromagnetického fluida, avšak jeho induktivní forma tuto ztrátu vyrovnává tím, že umožní mentálnímu tělu prostřednictvím smyslů přijímat novou duchovní látku, čímž je mentální tělo vyživováno. Nejedná se tu přirozeně o specifickou potravu. Elektromagnetické fluidum mentálního těla je prostě stále znovu nabíjeno pomocí pěti smyslů. Také zde hraje velkou roli kvantitativní a kvalitativní stránka celého procesu, neboť mentální tělo přijímá prostřednictvím smyslových věmů ono kvantitativní, tedy palivo, které může opět nabývat různých kvalitativních forem. Kvality přijaté mentálním tělem prostřednictvím smyslových věmů závisejí hlavně na myšlenkovém postupu člověka a kromě toho na situacích, které už mentální tělo prožilo. O těchto nových vědomostech doporučuji podrobně meditovat, neboť tak hermetik odhalí mnohá mystéria ducha, která zde ani nemohou všechna vyjmenovat. Hermetik musí rozumět složení mentálního těla a všem jeho funkcím, aby mohl analyzovat mikrokosmos, nebo abych použil dnešní terminologii, musí je umět psychoanalyticky rozložit. Úplná znalost mentálního těla mu umožňuje přiměřeně posoudit tu či onu funkci a správně zvoleným tréninkem kdykoliv dosáhnout rovnováhy. Maje stále na zřeteli elektrické a magnetické fluidum, pokračuji v dalším zasvěcování hermetika. Z fyziky je každému známo, že elektřina a magnetismus jsou nejen dvojpólové, ale kromě toho mohou působit konstruktivně či destruktivně. Totéž platí i u elektromagnetického fluida.
Nestává se to pouze v hrubohmotné přírodě, ale podle stejných zákonitostí také v astrálním a mentálním těle. Při konstruktivním působení jsou obě tato fluida konstruktivní v úrovni ducha, jsou tedy dobrá a ušlechtilá. Destruktivní působení elektromagnetického fluida směřuje k pravému opaku. Hermetikovi musí být obě působení úplně jasná. Hermetik musí meditací zpracovat jak ono konstruktivní, tak ono destruktivní působení, tedy to, co všechny náboženské systémy a také tzv. Mystici nazývají dobrem a zlem v člověku. Konstruktivní a destruktivní působení v mentálním těle má ještě další hojné aplikace, o nichž promluvím později. Hermetik bude nyní svoji pozornost věnovat duchu, vědomému jáství, já, tedy osobnosti. Znovu zdůrazňuji, že není vlastnosti bez síly a obráceně, že není síly bez vlastnosti. Hermetikovi je již známo, že společné působení vůle, intelektu a cítění tvoří vědomé jáství člověka. Pokud bude hermetik meditovat o vědomí, tu zjistí, že to, co bývá obecně nazýváno vědomím, představuje vlastně osobnost v pravém smyslu slova. To je neklamný důkaz toho, že síla vůle, intelektu a cítění tvoří vědomí, často nazývané bdělým vědomím. Zbytek textu teoretického zasvěcování je považován za ztracený. Poznámka redaktora. Další pokračování teoretického zasvěcování Zlaté knihy moudrosti bylo zabaveno policií při domovní prohlídce u autorovy spolupracovnice Otýlie Votavové 26. března 1958. Policejní záznam o tomto represivním aktu otiskujeme v první příloze. Kniha nebyla v okamžiku tohoto fatálního přerušení práce dokončena, ba ani přepsána, a její většina se nacházela pouze nadiktovaná na magnetofonových kotoučích. Ty se přes všechnu snahu dosud nepodařilo nalézt. Autorovým opavským žákům se však podařilo zachránit strojopis praktického zasvěcování, který otiskujeme na dalších stranách. Ve své definitivní podobě je zde otištěn vůbec poprvé. Konec poznámky.